Ahoj všichni, vítám vás u novýho dílu pořadu Karaoke Battle a tentokrát tady mám úžasného hosta, kterým je Kačka Pechová, což je úžasná moderátorka, herečka, zpěvačka, babička ne? Babička ještě ne, doufám, že jednou, ano. To přijde později. A musím vypíchnout úžasná Reels Queeny na Instači. Wow. Úplně, tam je ještě takový bomby, my jsme z toho úplně pošli, mám s Lady A, takže... Děkuju! To si musím říct obrovský kompliment. Tak doufám, že nepojdete dneska z mýho výkonu, protože nás čeká... Nás čeká karaoke, ale takový neobvyklý, co mi Dominik prozradil. Budou to dvě skladby, ta první bude taková prej pomalejší, na rozjezd, pohodovka, druhá bude pěkně od podlahy, ale hlavně v čem to spočívá. My budeme muset doplňovat český text, ale na konci vždy bude pro nás vlastně překvapením, co by tam správně mělo být a my to musíme doplnit. Bude to slovo nějaký. Mělo by to dávat smysl. Tak, no. Jestli nám to tady sepne a bude to dávat smysl, to se necháme překvapit. To bude velký překvapení podle mě. Tak jdeme na to. Těšíme se na sepnutí našich mozků. Jdeme na to. +2 = 38. Dobře. Peníze vyhraješ stíracím losem. Panáka si dáš občas i na kuráž. Že od toho chůl to vypadne. Jo. Každý čtvrtý rok je přestupný. Wow. Bez signálu mobil je nedostupný. Dobře. Ten, kdo má oka, půl musí mít slepeckou. Víme, že největší stát světa je... Jsi Grónsko, ne? Těžko říct. V zimě na ledu bývá dost sněhu. Nevím, pojď dál. V září 2001 spadla... No. Jedna spadla zem asi. KFC je specialista na smažená křídelka. Miloš Forman vyhrál své dva Oscary. Známé indické koření je žluté curry. Valentín je svátek hlavně pro zamilovaný. Jdeme, go. Ano. Dobře. Pero, tak to točka, točka. Úplně, pojď. Já to zkusím. Dobře. Dobře. Připravím se, už to bude. Už to bude. Fuh. Stojím jsme to. Ano. Ty chceš slyšet až ty? Já jo. Jo. Diego Maradona byl známý fotbalista. Ten, co pomáhá, chrání je ateista. Moralista. Ten, kdo vidí ve jen to dobré, je optimista. To je právno. Ještě, že nakonec byl ten optimista a ten... A stmívačka. Je super. Hele, dobrý. Teda nad očekávání. No, ne, to nedá se říct takhle. Hele. Už u toho léta a 15, přidej 8 a máš 24. 3. Otec vede nevěstu k oltáři. 10, odečti 4 a zůstane jenom 6. Wow. Oslavě nové desky se řekne křesky. Pana v září po každé vystřídá váhy. Nevěsta Tima Bartna byla nevěsta. Loutky se dělají z kvalitního dřeva. Plus je nejen zpěvák, ale i koňský posed. E-shopy, internetový obchod. Letadlo ovládá vždy pilot. Wow. Karel IV. Byl nejen král, ale i římský císař. To
Nejznámější katem je jednoznačně Rybář. A známě akvárium si český vodnář. Ve fotbále může dostat žlutou a červenou kartu. Jestli dobrý kámoš, vždycky drží špartu. Někdo je na finiši, jinak naopak na startu. V divadle představení hlídá inspicient. Šťastný konec, anglicky řekneme the end. Wow, the end. Největší pivovary u nás ve městě Plzeň. Na Plzeň farmářské čeká velká sklizeň. Sklizeň. Karkulka zachránil. Panouček je panouček. Jsme zázorní něco. Opakuj mu, co je rok. Přišli do Louvru, musím do Paříže. Ve vesmírné lodi zažiješ stav prestíže. Show Jana Krause je červená pohovka. Whitney Houston byla geniální zpěvačka. Madrid je metropolí krásného Španělska. Před svatbou podepisuji smlouvu manželskou. S takou je pro rodiče manželka jejich babička. 60 minut je rovná hodina. Pro hazard si zajdem zahrát do kasína. 50% je vždycky polovina. K čištění zubů použijeme kartáček. Pro hlavné prstenou poklonu říkal Milášek. Nemáš-li sourozence, pak si jedináček. Pohádka to historie je český příběh hraček. Michal David pije kolu a žije non-stop. Na radu spin hraju hlavně kačku. Wow! Astrolog si staví svůj horoskop. Bílá paní občas trochu straší na českých hradech. Navštěvníkům pak dýchá v nás po zádech. Zvládli jsme to, tleskám, tak výdech nádech. Yes! Oh. Ty bláho! Ty krása, ano, patře, do mě nezničně. Tak to bylo vás. Kaší, máme potom. Jak se cítíš? Jako po maratonu. Normálně jako kdybych dobila maraton. Byl to strašně těžký, ale neskutečně jsem si to užila. Takže děkujeme Lady A za opravdu jako... Jako majstrštyk, jako výborná nářez. Práce, jako dvojtej thumbs up nahoru. Já jsem jak pohorský výzvy na krkonoších, jakoby jo. Spět se prostě do smržovky a zpátky, no šílený prostě. Takže, Kaší, ještě se chci zeptat. Ty jsi herečka, zpěvačka, pohybuješ se v médiích. Máš teď před sebou třeba nějaký nový představení nebo vydáváš teď nějakou věc novou? Cokoliv. Pozor, teď jak jsi zmínil to vydávání, tak ano, uvědomila jsem si v květnu s mojí kolegyní Renatou Stiborovou budeme vydávat kudrnatou příručku, přátelé. Takže wow. Pro ty z vás, kdo jste kudrnáči, nebo máte vlnitý vlasy, nebo někoho, kdo je kudrnatý, tak by to mohlo být fajn. Je to inspirovaný americkou metodou CGM, Curly Girl Method. My jsme to s Renčou trošku upravili na ty naše evropské vlasy, protože nejsme Afroameričani. Takže pokud by vás zajímalo proniknout do těch tajů úpravy tady těchto kudrnáčů, tak určitě tu knížku kupte, budeme rádi. Šlo by to i na moje splihlý lokny třeba? Ne, myslíš, jedině kulmu, ale pokud promiň, je to prostě pro přirozeně kudrnatý. Ale mohli bychom udělat nějaký tutoriál na Reelsko třeba. To můžeme, něco vymyslíme, ano. Jo, to by mohlo být a pak ten kudrnatíme se, děláme tam ještě kudrlinky a bude. Děláme promo. Tak jo, a to bude všechno, já teda moc se děkuju ještě jednou za to, že přijala naše pozvání do tohoto videa. Bylo to super, moc jsem si to užila, děkuju. To jsem rád a třeba natočíme někdy příště zase něco dalšího, protože to byla fakt pecka. Děkuju. Tak jo, mějte se krásně a zatím čau. Taky, ahoj. Ahoj.